Vítejte v nově vzniklé lokalitě na kraji obce Obora u Kaznějova s posledním volným pozemkem k prodeji, vyznačujícím se krásnou okolní přírodou. Do 10 minut jste u Berounky, místní zátoky jsou velmi vyhledávané rybáři z celého plzeňského regionu, do 20 minut jste v Liblíně a do 15 minut v Nadrybech. V obci naleznete základní občanskou vybavenost, autobusové spojení, mateřskou školu, obecní šenk, potraviny, úřad nebo dětské hřiště a všechno ostatní v jen 4 minuty vzdáleném Kaznějově. Do centra Plzně je to pouhých 20 minut. Jihovýchodně orientovaný pozemek nabízí naprosté soukromí. Je kompletně zasíťovaný a je tu plyn, elektřina i dešťová kanalizace pro napojení čističky odpadních vod, kterou si vlastník zajišťuje společně s vrtanou studnou. K pozemku vede komunikace s veřejným osvětlením i parkovacími místy. A právě teď vidíte formou vizualizace, jak by vaše nové bydlení mohlo vypadat. Chcete utéct z ruchu velkoměsta? Máte rádi sport, turistiku či krásnou přírodu, avšak potřebujete mít veškerou vybavenost nebo Plzeň na dosah ruky? V tomto případě je tento pozemek pro vás ideální volbou. Veškeré informace ohledně pozemku a možné výstavby naleznete na webu Nemovitosti. Na viděnou!